Kladno se dnes raduje ze 3 bodů po výhře 4-2 nad Litoměřicemi a u mikrofonu nemůže být nikdo jiný než střelec 2 gólů Patrik Machač. Tak Patriku, forma dneska, spokojenost? Jo, tak určitě jsme měli problém se střílením gólu ty první dva zápasy, takže jsem rád, že to tam padlo mě, příště to padne se někomu jinému a snad jsme se trošku rozstříleli. No. Jenom kousíček chybilo k hetriku, co se tam stalo? Tam mi to taky krásně nahrál, jsem tam byl úplně volnej. Zívalo to tam na mě nahoru, tam bylo místo volný. Škoda, no, netrefil jsem to po tyčku, byla to snad spojnice. No, škoda. Ten zápas byl hodně vyhrocený, docela hráli tvrdě. Jak si to vnímal na ledě? Jo, tak určitě oni na nás nastoupili, si nás řezali, první třetinu jim to hodně vycházelo, tak jsme si řekli, že jako my jsme tady doma, že bychom jim taky měli přitvrdit, jak jsme přitvrdili a myslím si, že jsme to zlepšili a utkání jsme vyhráli. Ten konec, hodně jste měli přesilovek, až tu poslední jste proměnili, tak v čem byl tady ještě problém? Jo, tak to nevím, hlavně, že to vyšlo aspoň takhle na konci.